Tak, dneska si ukážeme jedno rychlé a jednoduché modelování. Tohle jsou takové štítky na kšiltovky a jsou jenom takhle vlastně jako tlustý. Kolik vlastně jsou? 0,5 mm, aby se dali pěkně vohnout. Je to z PLAčka a už je to jako stálá zákaznice, ona mi jenom vždycky napíše, co potřebuje na štítek napsat. A já už to mám takhle připravený rovnou pro ní a můžeme jít v podstatě na to. Ona chce tenhle štítek. Řekl jsem tenhle štítek. On to takhle vlastně nejde. Jinak je to Fusion 360. A kdybyste se ptali, v čem to modeluju. Tak, nakopírujeme si tady ten text ještě. A ještě tady kouknu na druhou obrazovku, tady to bohužel nevidíte. A zákaznice tam chce mít napsáno up, down. Takhle, up, down. Jo, to by mělo být ono. Si to zvětšíme. Ještě to zvětšíme. A ještě asi jednou. Každé, že tam dám 18. No, teoreticky to už tam dáme třeba 20 a bude to. Ne, dáme to menší, dáme to těch 18 asi. Nebo 17, 16. Tady mám ještě, co jsem dělal posledně, a tady je výška 12, jenže ono to je to písmo. Ono, jak to není dlouhý, tak aby to vypadalo samozřejmě pěkně. Nechceme tady dělat žádný opičárny. No, necháme to na těch 16, tady si poupravíme takhle ten text. A já třeba dělám právě, že se takhle upravím, abych tady potom mohl dát pěkně střed. Tady si dám střed. A teď tohle pěkně umístíme. Ano, jde to umístit i přímo jako přesně, jenže takhle to stejně nikdo nepozná a na středu to je, je to vystředěný, jak tak se říká. A asi to můžeme, jo, ono to je docela už tam, jak toho mám hodně vyextrudovanýho, tak ten počítač se s tím docela i pere už. A snad to teda brzo pojede. Haló? Už to jede, jo. Tak. Akorát, jak už tady toho je moc, tak já už to mám takový menší bordel, to se přiznávám. To se přiznávám, že to mám takový bordel. Tak. To vyextrudujeme. Tady dáme tohle, dáme to k tomuhle objektu. A je to teda 0,5 mm. Tak, teď to vezmeme znova. Sakra, kde to bylo tady. Vyextrudujeme tu ten text. Tak. Tohle už si můžu vypnout. A samozřejmě, kdybyste to tiskli takhle, tak tohle vám v podstatě potom upadne, tady ty dílky. Takže já to dělám tak, že to takhle spojuju půl milimetrovým proužkem. Sakra. Půl milimetrovým proužkem, takže se tady vytvoříme takhle další tu. A já to dělám nejjednodušeji takhle, že si vytvořím takovou jako skicu. 0,5, takhle to tam vezmu a přímo na ten střed to tam takhle umístím. Plus je ještě dobrý, když si tohleto převedu do skici. Teď jsem si jenom obtáhnul, vlastně nechal jsem si obtáhnout obrys toho tělesa, aby se mi
v podstatě to ohraničilo a tady se mi vytvořila pěkně plocha a já už tady nemusím to nějak ohraničovat. To vám potom ukážu, jak to myslím, až budeme extrudovat tady ty části. Tak tady to dáme mezi tady ty dvě. Ano, dělám to od oka, protože v tomhle případě to má vypadat hezky a ne to být na milimetry, teda na desetiny milimetru. Takže kdybyste se někdo divil, proč to tam takhle sázím, tak to je ten důvod. Tak, to by bylo. A teď to takhle jednoduše všechno vezmu. Zase to dáme na objekt. Ne, chyba. To byla chyba a tady musím dát join. Tak. No. A je to spojení. Vypadá to skvěle. Ještě se tady zkontroluji, jestli je tady všechno v pořádku. Jo, paráda. Ještě zkontroluji ten nápis. Up, dole. Jo. Já tady mám na druhý obrazovce vlastně zadání od zákaznice. Takže tam to bohužel nevidíte. No, ale i takhle probíhá modelování na zakázku. Akorát to tady. Přiznávám, mám v tom tady trošku zmatek v té časové ose, ale jelikož to dělám já, tak já sám se v tom vyznám. A jelikož už mám takhle připravený ty štítky, tak jenom takhle přijdu, vytvořím a důvod toho. Tady to ještě exportuju do STLka. Spousta z vás, nebo spousta zákazníků mi posílá třeba model a je jako ve špatné kvalitě. A v podstatě, jak bych to vysvětlil, tady ta charakteristika toho exportu znamená, že jak moc chcete, aby tam bylo těch trojúhelníků, z kterého se vlastně skládá ten STL objekt, ten formát. A když v podstatě to dáte na co nejmenší trojúhelníky, tak sice ten objekt bude mít jako hodně trojúhelníků, ale bude kvalitní. To znamená, že když máte třeba kouli, tak ta koule bude jako fakt kulatá. Když bychom to udělali takhle, tak ta koule bude v podstatě složená jako z trojúhelníku a půjde to vidět. Takže jenom Fusion umožňuje v podstatě tady ten export v co nejvyšší kvalitě a potom vlastně všechny hrany, všechny jsou kulatý a nejsou takový jako, jak bych to řekl, stračatý, takový jako strakatý nejsou. Jestli tam tady kafe. Tak, to vyexportujeme. Máme tady Abdul na plochu. Tak, štítek je připravený, ještě to zákaznici vždycky posílám k odsouhlasení. A to je vlastně všechno. Ano, sice to trvalo asi nějakých 10 minut, ukažte, já se podívám, kdo on hrávám, 8 minut. Ale to je z důvodu, že u toho takhle kecám, jinak bych to měl samozřejmě dřív, ale tady se na rychlost jako nehraje, tady prostě, aby to bylo tak, jak má. Za mě povedený, tady vlastně ještě vám teda ukážu, když jsme takhle u toho, tady jsme jenom připravovali takový prototypy a samozřejmě se uchytila tady ten typ toho štítku a od té doby už je třeba pátá zakázka, co mi zákaznice poslala. Takže takhle je to hotový, já si to uložím a kdyby cokoliv, dejte mi vědět do komentářů, já budu rád za jakoukoliv zpětnou vazbu, jestli se vám takovýhle vlastně jako obsah líbí. Je to pro mě něco novýho, natáčet takové další videa a tak budu rád, když se k tomu nějak vyjádříte. Tak jo, díky a u dalšího videa.